Takže já vás vítám u dalšího tutoriálu. Nebude to nějaký velký tutoriál, vlastně původně jsem chtěl upravovat nějak fotku, ale ukážu vám jenom, jak udělat takhle barvný kouř se zapalovačem, má to hodně využití. Dneska se mi do toho vůbec nechce do nějakého tutoriálu ani natáčet, nějak se mi nechtělo, ale přece jenom nechci vás klamat, toto je jednoduchý. Takže pustíme se do toho, co na to budeme potřebovat. Budeme na to potřebovat štětec kouře. Stáhneme tady, odkaz je v popisku videa a nějakou fotku, třeba tuto. Takže stáhneme si štětec. Já vám ukážu, jak ho nainstalovat a uložíme si fotku. Obrázek, no. Tak a teďka co dál? Vlastně vidíte, že jsem smazal jakoby ten plamen a hodil tam ten duhovej. Takže já vám ukážu, jak na to. Ta duha se dá využít jakoby v hodně způsobech, dá se využít nevím, jak to popsat, dá se ten kouř udělat různě. Dá se udělat takhle, pak ještě jiným způsobem. Takže já vám ukážu oba dva. Tak zvětším si to zpátky, dáme si soubor, nový, klasické rozlišení, obarvíme si vrstvu na černo a vložíme tam tu fotku. Takže já si ji roztáhnu plus minus takto. Picnu takhle, asi. Je to celkem jedno, dáme rastrovat vrstvu. A smažem si ten plamen. Není to zrovna lehký, ale že by to bylo těžké, to taky ne. Takže vezmeme si tady, jak máte nástroj kouzelná hůlka, tak si vezmeme kouzelnou hůlku. Klikneme si tady, vezmeme gumu. Najedem si tu. Jo, to je asi hodně velký. Plus minus tady, odgumujeme to. Sebeme si hůlku, tak. Odgumujeme tady ty kousky. A teďka už to máme tak nějak hotový, zbytek už si musíme odgumovat jakoby ručně. Toto jsou jenom takový ty nejmenší detaily poblíž toho zapalovače, takže já jsem ho nechtěl zkazit. A doufám, že ani neskazím. Tak. No. Já to tady odklikám pěkně, dobrý, zase, že už to vypadá pěkně. Tak, víte, tady máme odgumovanou část toho, když tuhle vrstvu skryjeme, takže my si odgumujeme úplně celý. Já si zvětším gumu, toto celý odgumujeme, toho nebudeme potřebovat, to nám zavazí akorát. No, to jsem možná trochu přepísk tady s tím palcem, jak tam je. Dobrý, se odkryjeme si to a uvidíme, máme pěkně jenom zapalovač, co drží nějaká ruka. Takže teďka spustíme do instalace toho štětce. Takže otevřeme si ten RAR. V něm je složka, tu si taky otevřeme, a v něm je samotný štětec, který si vložíme do složka, otevřeme novou složku, C, Program Files, Adobe, Photoshop a tady máme Presets, tam to otevřeme a máme tady brush. Takže hodíme to do této složky. Já už to tam mám, klidně to přepíšu, je to jedno. Když si to tam hodíte, vy ho tam asi mít nebudete, kdo nepoužívá nějak Photoshop a tady tyhle štětce. Tak, ve Photoshopu dáme, otevřeme si třeba guma, to je úplně jedno, a tady dáme tu šipečku a na čistopu. Vlastně to se jmenuje Revard Smoke, takže dáme na čist. A už se nám tady hodilo několik desítek štěců nových. No a teďka jak ten kouř. Jsou na to dva způsoby. Já vám prvně ukážu ten zdlouhavější, ale zase si s ním můžete jakoby víc pohrát. Takže vytvoříme si novou vrstvu, hodíme ji úplně dolů a vezmeme přechod. Přechod tady. Nastavíme si tady duhu, jakoby, takže toto, OK. Plus minus od toho zapalovače vedeme čáru až nahoru. Vidíte, že tady už máme takovou duhu a pomocí té duhy teďka uděláme ten barevný kouř. Takže vezmeme si gumu. Já teda použiju ten poslední štětec, co tu je, to je tento. Nastavím si na 350 plus minus. A
půjdu semka na tuto vrstvu, na tu prostřední a kliknu asi tu. Takže vidíte, mám barevný kouř, můžu si ho ještě trochu otočit, takže asi ho tady trošičku otočím, no pokud se mi to povede. Tak. No, dejme tomu. Máme tady tohle, to normálně vemem gumu štětec. Stejme si tam. A zabarvíme to, aby to nebylo vidět. Takže toto je jeden způsob, je to ten zdlouhavější, ale zase si můžete víc pohrát s těma barvičkama. Když to ukážu takhle, tak můžete jakoby měnit. Že když dám třeba jenom tady, tak budu mít tady čáru, když to dám takhle se šikma, to budu mít takto. To toho druhého způsobu nejde tak dobře, takže to byl ten první, já vám ukážu teďka ten druhý. Povracím to všechno zpátky. Tak, tuhle tu vrstvu smažu, to nebudem potřebovat a udělám novou. Takže udělám si novou, vemu si, překliknu na bílou barvu a štětec a nastavím tam zpátky ten štětec, co jsme tam měli, ten vlastně kouřový, dám zase 350 plus minus a kliknu tady. Tak, otočíme si ho, vlastně teďka už se nám udělá jenom ten štětec, takže já si ho otočím plus minus takto. OK. A teďka jak ho udělat barevným, nemusím tady dělat žádný další vrstvy, jenom kliknu volby prolnutí a dám překrytí přechodem. Já stavím tu duhu a vlastně se mi takhle pěkně překryje, vypadá to někdy líp, záleží na co to chcete použít, ty štětce se dají použít různě, dá se i tady tahle ta duha, tento způsob použít fakt různě, takže někdy je dobrý ten způsob, někdy tady tento, někdy je dobrý používat úplně jiný, který já neznám. Nevím, já doufám, že jsem vám pomohl, určitě věřte mi někdy, pokud budete dělat s Photoshopem, tak to využijete a já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího tutoriálu.